Marké, je to tak dneska z vašeho výkonu, velmi povedený výkon, cítila jste, že to stojí hlavně na vás, ta zodpovědnost? Tak víkend si se může jako se zdát povedený, ale furt je nula bodů, furt je to prohra, takže ten výkon nebyl to tak dostačující na to, aby jsme nějaký body získali. Co rozhodlo v tom zápase? Já si myslím, že jednoznačně naše obrana, že jsme tam dostávali opravdu zbytečný góly a někdy to, co jsme by měli proměnit, jsme bohužel neproměnili, ale nemyslím si, že to bylo až tak špatný, jak třeba ten první zápas proti Německu, takže jednoznačně obrana. Trenér Bašný přitom obranu celkem chválil, tak vám teda přišla lepší? Já si nemyslím, že bychom nevěděli, co hrajou. Myslím si, že hráli přesně to, co jsme si řekli, že jsme byli připraveni na ty určitý typy hráček, ale myslím si, že jsme prostě dneska asi měli i méně štěstí a v určitých momentech oni byli lepší. Souhlasíte ale teda s tím, že ten výkon byl určitě energičtější, lepší než proti, než proti Německu v prvním zápase? S tím souhlasím a z takového zápasu bychom si měli vzít přesně takovéhle věci, přesně to pozitivum, aby jsme ten třetí zápas dovedli do vítězství do dvou bodů. Jakým způsobem vyzrát na Slovensko, což bude vlastně naprosto rozhodující zápas o všechno? Mají to myslím, že tak půl na půl, jak třeba u nás, že ty holky hrajou československou ligu a pak jsou tam hráčky, na kterých ta repre stojí a ty hrajou i zahraničí. Takže samozřejmě se s nima známe asi nejlíp, když to porovnám s Maďarskem nebo s Německem. Takže jak říkáte, to bez zápasu všechno. Když se vrátím vlastně k tomu zápasu, tak co se s týmem stalo na začátku toho druhého poločasu, že najednou vlastně bylo to o dva o poločase, pak najednou vlastně to bylo o šest? To je přesně o tom, že pokud nejsme soustředěni a koncentrovaní v obraně na 100% a propadnou nám tam góly a je to najednou o tři, o čtyři, tak už to pak jde jako, nechci říct hladce, ten rozdíl dál jejich navyšovat. Takže myslím si, že tenhle ten moment jsme to měli utnout a ať už v útoku proměnit, anebo to podržet ten balon, ale těžko říct, musíme si kouknout na video a udělat z toho nějaký svůj závěr.